Já jsem vám ale slíbil 3 místa, 3 země, kam se vydáme. Už jsme navštívili rychle Irsko, zaměřili jsme do Maďarska, no a zůstává nám Srbsko. Poslední skupina Slováků, která ze Slovenska, ze své domoviny, zamířila daleko za hranice, je reprezentována dnes folklorním souborem Klasy, který do Rožnova přijel z obce Staré Pazovy v Srbsku. První Slováci se do Starých Pazov začali stěhovat v roce 1770 a to na základě snahy Josefa II. Osídlit dosud neobydlené území. Na Pazovo tehdy Slováci přišli ještě z dalšího důvodu a to byla ochrana hranic Uherska před tureckými vpády. No a tím třetím úkolem, který dostali, bylo vysušovat mokřadovou a močálovou tamní půdu a zakládat hospodářské statky. To všechno bylo cílem Slováků, kteří v roce 1770 tedy mířili do Staré Pazovy do Srbska. Výnosy Josefa II. Jim za to nabídli a zaručovali svobodu vlastnit majetek, také vzdělání v mateřském jazyce a svobodu vyznání. Hlavním impulzem přesunu Slováků do Staré Pazovy byl náboženský nátlak proti evangelickému vyznání v jejich předchozích působištích. No a právě evangelická víra pak se hrála velkou roli v udržení toho národního povědomí a slovenského rodného jazyka. Do jaké míry se původní tradice, jazyk, tance, písně, muzika upazovanou zachovali, tak to můžete posoudit už v této chvíli, protože vás čeká jejich zpracování pazovské svatby. Folklorní soubor Klasy, Stará Pazova, Srbsko. Prišla mi na rozum frajervočka moja. Prišla mi na rozum, chcel som sa vrátiť. Prišla mi na rozum, chcel som sa vrátiť. Myslel som ma milej za lásku zaplatiť. Myslel som ma milej za lásku zaplatiť. Ja som jej vyčítal 400 na stole. Ja som jej vyčítal 400 na stole. Zober si, mamila, to sa všetko tvoje. Zober si, mamila, to sa všetko tvoje. To je nič, to je nič, to je všetko málo. To je nič, to je nič, to je všetko málo. Jelko raz si boskal moje ličko právo. Jelko raz si boskal moje ličko právo. Ja som sa jej spýtal, čo by ešte chcela. Ja som sa jej spýtal, čo by ešte chcela. Či by sa chcela stať moja mladá žena. Či by sa chcela stať moja mladá žena. To je dosť, veď som aj to chcela. To je dosť, veď som aj to chcela. Aby som sa stala tvoja mladá žena. Tvoja mladá žena milého potešenia. Земля по свojho služobníka
Kázali vás pozdraviť vaši rodáci a oznamujú, že ich syn vstupuje do stavu manželského. Povolávajú vás, aby ste ich syna prišli vyprevadiť k svätému sobášu. Vás povolávajú, lebo vás radi majú. Vážení a ctení rodáci, prichádzam k vám, aby som vás oznámil, že si dievka Anna zaumienila svoj stav slobodný zmeniť a do stavu manželského s Jánkom kresťanským spôsobom vstúpiť. Nejakú svojho poslancu vysielajú k vám s prosbou, aby ste sa do jej domu dostavili a k svätému sobášu odprevadiť ráčiny! Prišiel k vám a ja mladýho zatiaľ nepoznám. Poď ty, mladý, poď z oka, nech si vidíš svedoka, ktorý ti prišiel oznámiť, že sa máš zajtra svätému sobášu pripraviť a dostaviť. Hej, no! Mazovský